Tak, čau. Další video je tu. Dneska mám, je pátek, dneska mám zase nucenou dovolenou. Není práce, což nevadí, protože jedu k mamce do Plzně. Ale tak říkám, hele, pohoda, že jo? Pozitivní vstávání, snídaně, vajíčka, super, všechno v pohodě, čáka k tomu, filmík. Šel jsem na záchod a tam to přišlo. Kdyby na vás čekalo v koupelně koťátko, beru, kočičky fajn, sice nevím, jak by se udržela na tom stropě kočička, ale tam byl takovýhle babuk, ty vole babuky, já nemůžu, ty vole. A to byl takovej ten chlupatej, ty vole, já říkám, co tady děláš v mojí koupelně? A já tak na něj koukám, on kouká na mě, já koukám na něj, on kouká na mě, ty vole, ten byl nastartovaný na mě skočit, ty vole, krční tepla, ty vole, no tak nic, no šel jsem od záchodu k umyvadlu, ten zmrt normálně na mě koukal, a taky popoles po stropě, jak jsem šel já, tak šel se mnou, ty vole, říkám, tak jako bacha, to jako na mě skočíš, nebo co, to mě jako zavinej do toho tvýho toho, no můžu vám říct, já byl z toho úplně takový, jakože, nebyl úplně jako, že by byl nějaký obrovský, ale byl velký a byl chlupatý a takový já nemůžu. No ty kráso, ale jako vůbec, jako že by se bál, ne, on mě chodná jsem, ty vole, úplně na mě tak slintal, jo. Umyl jsem si ruce, babuky jakoby nezabijím, když nemusím, protože jakoby je to furt výřádko, že jo, on za to taky nemůže. No ale ty vole, co tam budeš rád z té koupelně, ty tam nemám ani mouchy. Nemám tam ani mravence. A tak v tu chviličku mi to došlo. On tam fakt čeká na mě. On tam bude čekat, až jednou budu nepozorný. Skočím, já jsem hotový. Ty vole, to bude jasný. No, takže i s tím zážitkem, kdy prostě tep 400, tlak 400 na 400, všechno 400, ten pavouk měl asi 400 očí, hrozný, hele, ale jako dobrý, takže pokud máte doma někdo pavouka, velkýho chlupatýho, a nemáte doma mouchy, ani mravence, ani jiný pavouky, možná byste se měli zamyslet nad tím, jestli třeba byste neměli sepsat poslední vůli, protože ten pavouk tam čeká určitě na vás, jako tady na mě. Dal jsem mu jméno Jose. Jose. Protože Jose Armando byl v tom, ne? Byl v Esmeraldě. Tak to mi jako pomáhá se ho trošičku méně bát. Ale ty vole, jako Jose, ten tam byl nastartovaný. Ty vole, ten byl. No každopádně. jsem spokojený, že už jsem v té koupelně. Ale zase tam potom odpoledne musím, že jo? Což je v píči. To nevadí, to dám. I s Josem. Takže vám přeju krásný ráno, kdo se bojíte babuků, všichni mě chápete, je to jasný, mám fanoušky, stejný babukosráče jako jsem já. Takže vám přeju krásný den, hodně úsměvů na tváři, málo babouků, ani žádnýho Joseho. A užijte si pátek, užijte si sobotu, čus a neděli, čus.